a pánové, dneska si zahrajeme shuffle na hivu. Pokud se ptáte, proč jsem tak rychle, no tak to je kvůli tomu, že já chci vyhrát dneska, jo, a dejte mi 80 000 milionů odber, to uvidím se další videa. Čau, jdeme rovno na to! Budem hrát tohle, nevadí mi to. Ne. Bum, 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 chcípni. A proč nemáš pak, prostě jsi se server developeri, jo, někdo z vás, ale to pochybuju. Tak, ale fidget spinnu. Tak prosím, proč byste dávali někdy na mapách tmu? Vždyť tma ani není v pohodě, to jako ani nevypadá dobře aspoň. A vidíte tam velký hovno. Nepříjemný prostě. Kamu, neskazuj ho! Jo, máš zač. Ale zase druhý místo, ale ten první toho vlastně nestihne. Kamo, sorry. Woo! Že bychom to vyhráli? Ještě máme šanci, když jsme tak dobrý. Ale už ne. Cípáku. Umři. Hahaha. Woo, já to přežil. To je očekávané. Haha. Aaaa, to jaký rusák má, Ditas. Cípni ty dodge. Hej, ale on je hacker. Počuvaj. Cípáku, už cípni do... Ale jak já se ho... On je hacker, on je fakt hacker. Ten agent. Keme, brkekeke. Ale dobrá zpráva, že jsme druhý 100%, ne, protože jsem dobrý. Ale první proti hackerovi, to není tak hezký. Hacker to hackuje asi s anti-knockbackem, já nevím, co to má, ale prostě nejde knockback. Huch. Chcípni plus, ty taky umři už. Já ne, ale... Proč? Ej, hoši, čau. Dneska do toho vojdu. A, co? Já, počuvaj. Chcípáku. Ti do. Ale to je celý, tak ti dá, budu shiftovat, když mě bude někdo. Chtít. Oni se dali navzájem. Týpci, kde jste? Bum! Já mám šance! Wow! Hej, ale počuvaj, ten černochu. My jsme zřejmě video. Huhu, a to snečí. Ten až... Ten agent Semelka je AFK, nebo co? Já jsem první normálně teďka. Bum! GG! Já musím dát screenshot. Ty, ale ta hra je na mě moc dobrá, já jsem moc dobrý, abych prostě hrál tuhle hru. Jako proč mi furt do toho nutíte? Já jsem profesionál. A tenhle tady ten... Pzn, takovej hacker. Ne, ten agent kakavus. Je, asi ho někdo reportnul. Proto už tam nehrál. Ale, jako fakt, proč si tak líbí, když jsi ani nebyl na pódium. Nebo byl, ani nevím, ale... Just why? Aspoň, to je... Ale tak jako nemůžu natočit video, prostě já budu tam mít jenom jednu minihu už třikrát za sebou. Chcípni. Aspoň na slap. Dobrý, mega net, ale ne, do bloku nemůžu dávat. Chcípaku, tebe nesnáším, kvůli tobě tady hrajem. Chcípni taky, chcípni, už jděte všichni do hajzlu. Dobrý. Chcípaku, chcípni. Dobrý. Já jsem druhý, jak je to možný, počuvaj. To není možný. Kam, a co tohle je za mapu, tohle? To je šnečí simulátor? Ne. Šnečí simulátor, já nevím, ono to je anti-knockback stick, anti-knockback, já nevím, ono, prostě, je tady větší pravděpodobnost, že se hitneš do bloku, než že ti někdo hodí do voidu. Kdybych to zase pokáknul, že už to zase nedávám, ale proč se sakra blokujete do bloku? Jako když se blokne já, tak jako mě to nevadí, že jo, no? to je jako bez problémů. Džuba jsem dal, ale, proč? Cípáku, chcípni a jdi kakat, já nevím. Ty taky, umři, ty černochu.
už asi budu muset přijít. Kamo, díky. Dobrý. Zdám host wonder. A tak to taky nemůžu zpívat. Proč je to tak komplikované? Ne. To říkám ještě k tomu já, který ani nejsem částečně velký youtuber. Mám 48 nebo 9 odběratelů. Jsem borec, co? Takže musím koupit 20 a budu perfektně. A nechci mít druhý místo! Tady je hezký vůbec. Hej, dámy a pánové, já jsem tam předtím hrál zase slaperu tohleto, ale to nemůžu prostě hrát úplně pořád tu stejnou hru. To by se vám nelíbilo. Asi, I guess. Ale, just walk, ne. Ne, je splag. Tak ještě, tak dneska jsme měli asi úplně nejvíc jako dětský minihry. Tady hrajeme s pětiletýma. Jako ne, že jsi nějaký velký, jo, ale, just, my brain hurts z tohohle. Cípák, cípni, ha! A to je zase ten hacker, to je ten agent micák. Já jsem myšák. Ne. Počúvaj, typku. Hej, typku! No tak se níž sám bloky před sebou, ty blbečku. To je není normální tohle stav. Proč používat ty jetička pro boha, a? Chci vyhrát. To je 8 hráčů. Hele, dáme čtvrtou hru, to bylo moc rychlý. Natáčíme to pro 7 minut a něco. To mi neříkej, ne, ani nápad, ne, prostě. Ale proč? A tohle je 100x lepší, prosím, ať bude Instagram. On je ale flor. Ne, proč mi bylo tři flor, co to je dneska za den? Dneska nejhorší prostě... Co? Když natáčím video, tak to mám úplně nejvíc, nejhorší prostě. Nejhorší video. Když hraju sám, tak to je úplně v pohodě. Ale proč, co jsem nikomu udělal, že musím hrát pořád tyhle blbosti, které jsou úplně zbytečný, na který použiješ 2 command bloky a seš happy. Komplexní minihru, nebo nějakou, která je funkční. O, všechny jsou funkční, ale ne, tohle není prostě dobrá minihra. To není dobrý. To jako fakt, že ne. Je to hrozně lehký. To bez pochyby, jo. Ale za prvé, když skočím a skočím vedle něčeho červeného, ale ne, když skočím na červeno, tak ono mě to zabije. A tak jako, to je taky dost dobře vymyšlený, co? Ale proč, kámo, ty můj space. O, pavra, co mám? Dostal jsem velký bobek. Proč? Zase druhej. Stejný pořad jako včera. Teda jako minule. Minule jsem hrál taky. Prostě dvakrát jsem byl druhej a jednou první. Dáme pane, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak dejte odběr, like, všechno možný. Donatujte dole v popisku, máte můj donate button, jo. Na Streamlabs, ale hele, víte co, prostě donatujte všechno možný, dejte odběry, šerujte a ať všechny tvoje vaši A všichni vaši kamarádi prostě joinou tohle, jo, ať se vám, já se jim to všem líbí, a prostě, čau.